Vítáme vás na Vínografu, já jsem Klára Kolárová. A já jsem Ondra Kopička. Dneska jsme se sešli na Smíchově v krásném prostoru společnosti Riesling & Company ve společnosti Petra Sitára, který nám bude vyprávět o Rieslinkách. Ahoj. Mě hrozně zajímá, že jste filmová společnost a začali jste vozit před 20 lety sem Rieslinky. A to jste vozili asi dlouho pro vlastní potěšení. Přesně tak, my jsme si to vozili sami pro sebe a vlastně teda před dlouhou dobu, než jsme byli v Unii, tak jsme se po každý třásli hrůzou, jak to dopadne, protože jsme si vezli pro vlastní potřebu každý z toho 200 lahví, že? A to bylo větší než velké? Samozřejmě, větší než jako pro osobní potřebu, že? Takže jsme se pokaždé jako teda potili na hranici, ale měli jsme hrozný štěstí, pokaždý to dobře dopadlo a vlastně potom někdy teda před těmi 2 nebo 3 roky jsme si řekli, že si rozšíříme životní obzor, protože jsme zjistili, že moc pracujeme a málo se bavíme a že nás vlastně ze všeho nejvíc baví víno, tak jsme si prostě teda vymysleli tady to Riesling & Company a tak pro potěšení se vozíme ty nejenom německá vína. Pojďme k vínu, co pijeme teď jako první? No, tohle je teda Kloster Eberbach, jedno z opravdu kultovních míst nejenom německého, ale světového vinařství. Kloster Eberbach má první záznamy o pěstování vína, teda už z doby Římanů. Pak tam byla taková ta pauza, kdy se Římané stáhli, jako s výjimkou Mosely, vlastně teda to pěstování vína v Německu ztratilo kontinuitu, ale další záznamy už jsou z roku 1050, kdy přišli z Burgundska cisterciáctí mniši a začali tam stavět nebo zakládat vinice a o pěstování Rieslinku z Kloster Eberbach jsou záznamy už z počátku 15. století, čili to jsou samotné počátky teda pěstování Rieslinku, tak jak ho známe dnes. Vinice Bajken, opět báječná kultovní vinice, krásný vína dává, jako všechny Rieslinky z Rheingau, je to takový komplexní, pevný víno s obrovskou osobností. My jsme schválně vybrali vlastně víno, který není v těch nejvyšších přívozcích, což nebo pro mě třeba Rheingau je spíš region suchých vín, suchých Rieslinků, který jsou hodně postavení na mineralitě, ale opřený o krásnou ovocnost. Není tam břidličná chuť a vůně vín z Mosely. Takže jako, nevím, pro mě Rheingau se rovná spíš suchý vína, což tohle je a má nádherně právě pevný tělo, jak jste říkal, krásnou kyselinu a to víno je opravdu teda... To víno přijde až hranatý, kdybych ho chtěl jako nakreslit, tak si představím úplně nějakou, to, co tady máte na stropě, takovou bílou hranatou věc, která prostě takhle jako, je to docela mě to imponuje, protože to prostě podle mě sekne třeba asijský jídlo nebo nějakýho páliváka z Indie nebo tak. A dá se to krásně asi párovat s těmi, čemu byste to doporučili? Ta Asie samozřejmě k tomu jako je velice vhodná, my to třeba zkoušíme velmi často sushi, Rieslinky a sushi, dokonalá kombinace a samozřejmě jako teda jednoduchý ryby, to je prostě to je vlastně naše mlíko, prostě teda jako jednoduše udělaná ryba a suchý Riesling z Rheingau je prostě úplně jako naše základní potravina. To se dokážu představit, pro mě by tohle víno bylo přesně nějaký ryby, která jako je poměrně jednoduchá, nebo ne jednoduchá, ale spíš má taky pevnější maso. A spíš bych se nechala k té čínský, indický, thajský, to, co nás bude čekat, něco trošku se zbytkovým cukrem. Tak super, pojďme dál. Já bych teda úplně v rychlosti představil teda tohle víno, to je teda od vinaře pana Gräbeho, čím jsme se ocitli teda v Rheinhessen. Celé Rheingau je vlastně teda na té smyčce takhle na tom jižním svahu exponováno teda vlastně jako teda na ten jih, zatímco Nahe a Rheinhessen jsou vlastně jako na druhém břehu řeky se exponovány spíš jako východně teda, takže tam trošku jiná teda je trošku jiný charakter těch svahů a ostatně už jsme teda i v tom terora trošku jinde, co se týká teda půdy, zatímco teda Rheingau je hodně na jílo, tak tady už je to teda minerálnější, blížíme se teoreticky nikoli geograficky teda, ale pocitově k Mosele, byť jako Mosele je vlastně od Rheingau teda severozápadně, tohle je téměř na druhou stranu. Konkrétně pan Gräbe z města Westhofen, který je teda na jihu Rheinhessenská a jeho vína se vyznačují takovým spektrem jako příjemně vonavým, někdy to až malinko to připomíná rakouský nebo moravský Rieslinky, takový tý hodně otevřenosti v té jarní louce, jako nevím, jestli to zrovna... Tohle to teda přijde už hodně rieslinkový nádech, opravdu takových těch petrolejových tónů, daleko víc než ta ovocnost. No, to víno krásně dozrává. Zralý, no. Ten petrolej už tam je.
to 2006. Je to 2006 a v podstatě se dostáváme vlastně na začátek doporučené lahvové zralosti suchého kabinetu z Německa. Ono je to teda samozřejmě takový diskutabilní, protože jsou lidé, kteří milují ty rezlinky svěží, mladý a pijí je hned. Jako, jo. Ale ty vína se dají opravdu pít jako krásně mladý, svěží, ale mají teda opravdu mohutnou tu kyselinu robustní. A němečtí vinaři většinou doporučí pro kabinety ideální pitelnost mezi 3. a 6. rokem a mají pravdu, protože v té době to víno už je mnohem komplexnější. Kyselinu nestratí, ale už se tam objevují přesně ten petrolej a pravda je, že ta louka už se teď trochu ztrácí, ale tam byla ještě před půl rokem výraznější a teď už to dostává mnohem více jako více. Spíš takový bylinkový to víno. Ono má už taky teda takový malinka toho, že jo, tu viskozitu, jako teda se už projevuje na tom. I barvou je to vidět, možná je malinko vyšší barva než u toho prvního. Tak, Mosela. Pan Lauenburg, vinař z Bernkastelu, je vinice Graben, která vlastně spolu s vinicí Báčtube sousedí s tou nejslavnější vinicí Doktor. Ten Doktor má kouzelný nějaký místo a podloží prostě jako některé tak zvláštní vinice bývají. Nicméně je teda báječná vinice Graben a dělá velká, krásná, sladká vína. Tohle je teda kabinet, takže vlastně jako relativně malé víno s vysokým obsahem zbytkového cukru kolem 40 gramů. Takže to bude mít tak 9% alkoholu? Já nemám brýle, ale teď se mi odložil, ale 9. Trefili jste se správně. To je samozřejmě báječný na těch moselských vínech, teda velký, že mají tak nízké procento alkoholu. Je to samozřejmě tím, že to víno je zastavený v tom určitém okamžiku, nedoklasí ten cukr do toho alkoholu a proto tam zbyde ten zbytek. Dělá se to úmyslně, nebo to je technologicky nějak jakoby normální, že třeba v tom sklepě se ochladí už v tu dobu, kdy to kvasí, nebo to... Ne, je to řízený, dělají to teda i v době, kdy nebylo teda vlastně jako ta technologie, ta řízená kvašení, tak to dělali prostě stěhování sodu ze dvora do sklepa, tak. Protože já jsem prostě takhle skutečně pomenoval jako teda ten efekt, jako těch moselských vín od Lauenburga, protože někteří lidi tady k tomu čukli úplně sebou škubli, takže tak jsem říkal, připravte se na to není jako žádná legrace, skutečně jako pravý moselský smrad, protože ta křída, ta břibice z toho, když vyjede. Tak já mám v tomhletom víně pocit, že to opravdu je Mosela v tom nejklasičtějším, v té křídovosti a v té mineralitě. Tam v podstatě není už žádný ovoce cítit a to není žádný starý ročník, je to 2004, to znamená, že víno, který je 5 let, možná nebo 4 roky v lahvi, já nevím, jak to nechává. No, tak jako to je lahvovaný ještě méně, on to nechává hodně dlouho teda i na těch tancích třeba, aby se to víno jako konsolidovalo. Takže on třeba lahvuje tu 4, třeba to může být víno v loni nalahvovaný, podle toho, jak to prodává. Ale prostě z ovocnosti rislinku tam není nic, je to opravdu... Jako ten moselský terroir je opravdu odlišný, tam ta ovocnost téměř není nikdy. Tam je tak robustní, jako ta mineralita díky tomu podloží, že to je skutečně prostě břidlice, křída. Ovocnost se tam hledá velmi těžko a ta moselská vína prostě opět mají svůj fanklub a svoje nepřátelé. Nic proti mladému rozlinku, vždycky se dá krásně pít, protože má právě tu krásnou svěžest jako a takovou téměř bujarost jako, že toho mladého vína, ale ve skutečnosti si myslím, že by se to mělo takhle ochutnat samozřejmě, ale hlavně jako teda bych potom pil jako radši ty starší vína teda. Když se člověk chce, určitě. Je to stejný jako třeba se ženama, ne? Někomu se líbí ženy od 15 do 18 a pak už je to na něj moc a někomu zase přijde, že teprve ta zralost z nich dělá. Já si myslím, že jako, tak jako s těmi víny, to jako s těmi ženami, prostě když je žena krásná, když je víno krásné, tak nezáleží na věku. Tak krásný. Nádherný závěr. Všechno ta 3 krásná vína, každé je úplně jiné. A vy si je můžete přijít ochutnat k nám do vinografu. To je rozhodně ta ideální příležitost, jak si ochutnat Riesling ve 3 podobách v různých ročnicích, v různých jakostech. Těšíme se na vás a mějte se krásně. Od pondělí do neděle na vás čekáme v Míšeňský 8. Ahoj.